Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a dneska se opět nacházíme ve hře Anturnet. No a dneska mám v plánu něco opravdu velmi speciálního. Půjdeme se totiž podívat na nějakou tu cizí základnu a půjdeme ji prohledat i zevnitř za pomocí těch dvou tanků, který teď můžete vidět. Ale výjimečně tady se mnou není dneska Tamas. Pozval jsem si někoho, koho asi ještě neznáte. Představ se. Ahoj, já jsem Fockert a skoro se známe z Vodka. Ano, a jsi taky můj střelec a řidič. Přesně tak. Prostě takový asistent při dnešní vykrádačce té základny, která nás čeká. My už jsme se přesunuli kousek od té základny, můžete teďka vidět mapu. Je tady docela dost hráčů, takže možná i někoho cestou potkáme. No a kousek od nás je teda ta základna, tady máme vyznačenou, takže já si myslím, že asi tam můžeme pomalu vyrazit. Ano. Dobře, tak ty budeš řídit ten pomalejší tank a já si vezmu tady ten, který má věž jako AMX CDC. Ten se mi líbí víc. No a samozřejmě všechny tankové náboje mám u sebe a podívejte, kolik těch tankových nábojů na dnešek máme. 8 tankových nábojů do toho tanku, se kterým teďka jede Podskr. A já mám do tohohleto, myslím, 2 náboje. Myslím, že ano. Bohužel některé náboje, co jsme měli do tohohle, se tak nějak ztratili, ale jinak bychom jich měli víc. Ale co se dá dělat? To by tedy nějak pomalu. No, možná trošku. Možná trošku moc. To moje by klidně jelo nějakou 50 bez problému. Začínám být úplně nervózní z toho, ale já vlastně mám takovej lehkej kolovej tank a ty máš vlastně takovej těžák, že jo? Když bychom to měli přirovnat někde k World of Tanks. Líp bych to neřekl. Super. Já jsem docela zvědav, co tam najdeme, protože ono celkově tohleto raidování základen bylo v Anturnetu docela dost upravený a teďka je o dost těžší nějakou železnou základnu vykrást. A myslím si, že tankem by se nám to mohlo podařit. Třeba si toho dneska odneseme dost a nebo třeba taky nic. V tuhle tu chvíli těžko říct, ale každopádně tohleto video určitě uvidíte, ať už tam najdeme třeba, já nevím, 2-3 brambory, anebo jestli tam najdeme 20 různých výbuštin, které si odtamtud odneseme domů. No a taky kromě tanků. Mám v záloze ještě těžký kulomet a nějaký ty C4, takže já věřím tomu, že se tam dostaneme. Ale tamhle napravo máme varovnou ceduli, že tady je taková ta zóna, kam bychom neměli vstupovat bez masky. Jedeš? A jo, já jsem měl jenom menší lak, nevím, jestli tady je nějaká, a jsme u ní, myslím? No bohužel, občas bývají takovýhle záseky, když je někde nějaká větší základna. Tak kde to je? Ty jsi to označoval a... Myslím, že je to tady vedle nás. A jo, já ji ani neviděl přes tebe. Máš pravdu, tady máme, podívejte se na to, vypadá jako... No, počkat, já si ještě vypnu světla, abychom potom neřešili problém s tím, že nám potom dojde baterka. No a tady už můžete vidět tu budovu, kterou dneska zkusíme vykrást. Tak co, kde začneme? Je tady i garáž? No, v oblíném to asi celé. No, ono teda má to i železný pilíře, takže tohle bude asi hodně silná základna. No a podle mě tam budou taky hodně dobrý věci, kdo by si totiž stavěl takovouhle základnu, kdyby neměl dobré věci. To máš naprosto pravdu. Tak já bych asi začal tím tvým těžkým tankem. Pojďme vyzkoušet, kolik ta stěna vydrží, takže... Já si teďka od tebe ten tank na chvilku půjčím. Samozřejmě. Budeme se ale střídat. První vystřelím já a potom zase ty. Dobře. Tak, já jdu teda na pozici střelce. Abychom měli. Musím samozřejmě nabít, podívejte, jaký úžasný zvuk to dělá. Tak, máme nabito. No, u toho druhého tanku to dělá lepší zvuk. A jsi připravený? No, tak to tam pal. Tak jdeme na to. Dobře, tohle byl krásný výbuch, ale nic se nestalo, takže teď si na řadě ty, já ti předám jeden náboj. Tady ho máš, pojď na to. No, tak, kamže ty si to střelil přesně? Jak do prostřed, myslím. Přesně tam. Pořád nic. No, abychom se tam vůbec dostali. Máme dost tankových nábojů, musíme. Přišla řada na mě, jdeme rovnitř. Konečně. Konečně jsme to prostřelili. Je tam něco? No, tady, ale pozor, jsou tam otevřený dveře, někdo tam nechal. Někdo zapomněl otevřený dveře, tak to je super, takže si přijedeme trošku blíž tímhletím. A přes tenhle ten tančík bychom tam mohli vyskočit. Tak já už jedu. Mhm. Super, tak jo, pojďme nahoru.
Tak co tu máme? Otevřený dveře opravdu a... No je tady spousty oken, ze kterých by se dalo střílet, takže je to asi připravený na nějakou tu obranu. A hádám teda, že ty hlavní věci budou uprostřed. No, tak asi musíme střílet dál. Tak musíme střílet dál, tak já si tím zase odjedu kousek dál, abychom si to nezničili ještě. Tak jo, a bude asi nejlepší, když to střelíme někam mezi ty dveře a tu cihlovou stěnu. A zase seš na řadě ty. Vezmi si tenhle ten obrovský náboj a běž na to. No, možná by bylo... Počkej, já trošku posunu ten tank, aby se mohl líp střelit. Dobře. Tak jo, ještě si odběhnu kousek dál. Tak jo. Můžeš. Super, tak tohle to letělo pryč hodně rychle. Ovšem já se obávám, že tam nic zajímavého není. Ne, nic jsme neodkryli, takže musíme střílet dál. Co tam nahoře? Tam jsme zničili ten poklop. No ale dokážeme se tam nějak dostat? No, tenhle moment, pokud tam má claim flagu, tak asi ne. To asi ne, tak já tam zkusím střelit další ránu z tanku. Nabíjím! Připravit k palbě! A pal! No, tohle už bylo trošku lepší teda. Základna se krásně rozpadá a prorážíme dovnitř. Tady už máme teda trezory. Podívej se těch trezorů tam nahoře! Tam toho bude strašně moc! No jo, ale my budeme potřebovat zničit teďka tyhle ty trezory, abychom si se mohli přijet s tím naším tančíkem a vyskočit nahoru. Takže já budu muset asi zničit ty trezory teďka kulometem. Dobře. Aspoň odkryjeme první věci, které nás tady dneska čekají. Mám krásně vánočně vyzdobený tenhle ten kulomet, takže jdeme na to. Nic? Nic? A nic? To teda nezačínáme moc dobře. No, jo. Tak jo, teďka by to asi chtělo tam šoupnout jednu střelu přímo dovnitř, k těm trezorům, a pak rychle přijet s tím druhým tankem a vyskočit tam. Dobře. Tak jo, teďka seš na řadě ty, myslím? Ano, jo. Ano. Seš na řadě, pojď na to. Zatím teda připravím kulomet. Tak jo, pojď. Šel to tam. No. Stalo se něco? Ne. Ne, nic se nestalo, to je zvláštní. Já tam zkusím střelit tím druhým tankem ještě, kde pak ho máme? On má trošku jiný náboje. Když, jak jsem říkal, máme teda jenom dva. Tak, pojďme na to. Posuň trošku ten těžký tank, ať tam můžu. Když myslím si, že tohle bude mít trošku slabší dělo, už jenom když se na to podíváte. Ty děla vypadají úžasně, no. Tak jo. Střílim. Nic se nestalo, rovnou si nabiju další náboj. Tak jo, měl bych nabito, ale co teda teď? Možná, že bude nejlepší, když tam skočíme a připravíme tam C4. Asi ano. No určitě, tak jo, já tam přijedu trošku blíž. No, ještě kousek, super. To není super, to nebylo super. To ani trochu. Jak se tohle dostalo? Ale dobrý, už se tam můžeme dostat. Pojďme, naskáčeme tam. No, dobrý, já jsem tam. Těch trezorů je tu hodně, takže já zatím připravím nějakou tu C4 a podíváme se do nich. Tyhle budou už asi poškozený, takže zkusíme tyhle. Tak jo. Připravuju detonátor. A odpaluju to. Pojďme se podívat, co tam je. Nic? Počkej, chceš mi říct, že v téhle základně prostě nic není? Já se radši najím, protože tohle začíná být dost divný. Tak jo. Aby nás tohle to nedostalo ještě. Snad ne. Jsem schovaný za tebou. No, konečně nám tady něco vypadlo. A co jsme to získali? Ne, to tam je něco pod tím.
Ty trezory jsou evidentně prázdný. Co je tohleto za základnu? Tak jo, zkusíme tuhletu stěnu. Možná, že tohle byla třeba jenom nějaká ta past a těm nejlepším věcem se teprve dostaneme. To doufám. Tady prostě nic není. Já mám takový tušení, že někdo tuhle tu základnu si tady nechal, věci si vzal a převezl do jiné základny. Myslíš? To není možný přeci takováhle velká základna? No, tuším. Tak já zkusím ještě rozbít tady ty spodní rámy, protože ty budou hodně poškozený. Tak jo, to bychom měli a je tu něco? Střílna tady je. Naštěstí je vypnutá, to znamená, že generátor už nefunguje. Tak aspoň tu střílnu zničíme. A máme kulomet. Tak, aspoň něco pozitivního. Aspoň něco, přišli jsme o několik nábojů do tanku a nezískali jsme nic. A pozor, je tady ještě garáž. Nebo garážový vrata aspoň, jak to tak vypadá. Vypadá to tak, tak já zkusím převrátit náš tank zpátky, protože tak jak je teďka, to není úplně ideální. Dobrý. To bylo krásný. Krásná piruetka. Jo, a teďka je na čase, aby si opět střílel. Já bych asi trefil ty zadní dveře. Zadní dveře? Přesně který jenom? No, takhle jakoby něco mezi ty garážový a mezi ty normální, kam sem. Dobře, dobře. Tam bychom aspoň něco mohli najít. Tohle bude snad ten nejhorší raid na Antureru, jaký jsme kdy měli. Dneska jsme byli i v jedné dřevěné základně a tam bylo o dost víc věcí. Protože tam bylo aspoň něco. Pěkná rána, ale ta základna stojí dál. No. Tak jo. Je řada na mě a nabijím poslední tankový náboj do tohoto těžkého tanku. Vůbec nic. Vůbec nic, ta základna se rozpadá, ale tam nic není prostě. Zkusím rozstřelit ty garážový vrata, třeba tam něco bude. Určitě jsme je hodně poškodili tím výbuchem. Nebo ne? Možná ne, možná spíš použijem C4. A to je taková pohoda. Poslední C4, kterou na dnešek máme. No. Co mám na tohle to říct? Na to se nedá nic říct. Tak tohle. Ne, došli náboj do kulometu. My se tam nedostaneme. Ještě bych mohl zkusit tenhle kulomet, ale ten je trošku slabší. Zkusíme to? Jo, asi. Počkat vlastně, teď máme ještě poslední náboj do tohohle toho tanku. Takže jsi na řadě, abys tam střelil poslední náboj. Dobře, já jsem s tím, jo, dobře, děkuju. Jo, já s tímhle tím trošku uhnu. Tak dej si tam trošku líp, ať tam vidíš, že se to střelil někam na ty garážový vrata, přeci aspoň něco tady musí být. Na to není úplně opuštěná základna. I když já mám takovou jednu teorii, která si myslím, že bude asi nejpravděpodobnější. A to je, že třeba tahle základna patřila někomu, kdo přestal hrát. Jo, to je asi největší pravděpodobnost. Zkusu tam střelit, třeba v té garáži aspoň něco zapomněl, když tady byla ta střílna. Vrata. Nic. Nic. Já dostřílím i tenhle ten kulomet, ale mám takový pocit, že tady náš dnešní raid pomalu končí. Tam, kde začal. Poškozuju to, ale nic. Zkusíme granáty. Já vím, že dávají malý poškození tady těm stěnám, ale zkusíme to. Tak schválně. Přesně, aspoň ty granáty musí zafungovat. No tak. Tam ty granáty vlastně spíš tak jako pokládám. Rupne ta stěna konečně.
To je neuvěřitelný. My se tam dneska nedostaneme prostě. My dneska vůbec nic z tohohle toho nezískáme, jenom ztratíme spousty nábojů do tanku. No tak, aspoň ta garáž. Aspoň ta garáž, přesně tak, ale ono nic. Poslední granát. Ne, a posledních 53 nábojů. Konečně, jsme tam. To je APC, to co jsme hledali, nebo? Myslím, že je. Je to nějaký transportér, vypadá to tak. To musíme získat. Jo, ale tam se... Musíme. Tam se jen tak nedostaneme, navíc bychom museli prorazit ještě garážový vrata. Zbyly mi poslední dva náboje, když jsme to otevřeli. Tak co teď uděláme? Možná bychom se měli vrátit domů pro paklíč a možná třeba ještě nějaký náboje a vrátit se sem pro ten transportér. Abychom aspoň něco získali z tohohle toho všeho. Myslím si, že to je dobrý nápad a že bychom tohle asi měli udělat. Že asi jediná a poslední věc, dobře, co by no. mohla tenhle raid zachránit. Přesně tak. Takže já vám to tady střihnu, než získáme všechny ty věci z našeho domova a než odvezeme tanky. Protože to bude chvilku trvat. Tak, jsme opět na místě. Vrátili jsme si tanky zpátky do naší garáže. No a teďka ještě musíme získat ten transporter, který se ukrývá v té garáži. Abychom aspoň něco z tohohle toho raidu měli. Tak, jak to teďka uděláme? Máš nějaký nápad? No, tak odemknem to tady přes tu, předpokládám. A... Dobře, odemkneme to. Teď si tam můžeme do toho vlít. Pozor, má to jenom 20 HPček už. Ty jo, to jsme tomu dali takový poškození. Máš ten, ano, bloutorčku, přesně jsem o tom chtěl mluvit. Už to opravuju, ty tanky dávají asi docela veliký poškození ostatním vozidlům. No, teď když do toho nastoupíme a vystoupíme, tak bychom se měli objevit v garáži, ne? Počkat, dostaneme se z té garáže i ven? Jo, já jsem vystoupil zase venku. Tak asi se dostaneme z té garáže ještě tak ven, já se jdu trošku jinam a... Tak zkusím dozadu. Dobře, tak já budu muset popojet kousek dopředu, abych se dostal do té garáže. V té garáži je nějaká zbraň ve střílně. Tohle není přesně to, co jsem chtěl. APC trošku blbne. Trošičku. Není náhodou zezadu ta cihlová stěna? Nemohl bych to prostřelit zezadu? Oběhni budovu. Čekat, jo, jasně, kouknu se. Vzadu je cihlová stěna, ale je tady i drátěný plot. Aha, tak to by nám bylo k ničemu, takže budeme muset opravdu zničit ty garážové vrata. A já jsem se tady teďka trošku zasek, ale dobrý, už jsem to vyřešil. Dal jsem ten transportér tak jako trošku stranou. Abych se tam vešel. Ale kdybychom zničili tu cihlovou stěnu, nemůžeme najet do toho plotu a zničit tím ten plot? Myslím, že ne, ale pokud jsi doteď myslel, že tenhle ten raid se nevyplatil, tak až uvidíš tu zbraň, která je tady daná ve střílně, tak myslím, že na to hodně rychle změníš názor, protože tenhle ten raid se nakonec vyplatil. Můžu nastoupit tady takhle do tanku a... Ne, počkej si na to, počkej si na to, až otevřu cestu ven. Dobře, dobře. Sbírali jsme ještě pár nábojů, co jsme měli doma, jen doufám, že to bude stačit, protože jinak tady zůstanu asi uvězněný už navždy. Už jdu za tebou! Super, pojď se na to podívat. Vidíš to? Co to? To je plamenomet? To je plamenomet! Ten jsme scháněli tak dlouho už. Ještě nikdy jsme ho neměli, přestože víme, že na tyhle tý mapě někde je. Čem to se právě teď mění. V mém inventáři je v tuhle tu chvíli plamenomet se 78 nábojema. Počkat, jak vypadá. Vypadá hodně dobře, ale... Počkat, co to dělá? Já si nemůžu zamířit, nebo to už jakože zamířím tohleto. Já trošku nevím, jak to funguje. Myslím, že s plamenometem nepotřebuješ moc mířit. To je pravda, tak já zkusím s tím vystřelit. To vypadá dost dobře, počkat.
Tak to je hustý. Jak ono to letí? To střílí nějaký ohnivý koule normálně. Myslíš, že to poškozuje tu stěnu? To nevím. Zkusíme, kolik to dá tomu transportéru. Když to prostřelí transportér, tak to prostřelí i tu stěnu. Dalo mu to něco? Ne. Ne, takže stěnu to neprostřelí. Ale máme plamenomet. Tak jo, teďka potřebujeme ten transportér dostat zpátky na kola. Což teďka možná bude trošku obtížnější, protože já jsem mu tam zaseknul docela nešikovně. Dobrý, už jsem ho trošku odsunul od té stěny dál. Je vidět, že můj charakter je hodně silný. No ale já s ním nemůžu hnout. Dobře, já To si snad myslím, že ne. ho potom dostaneme nějak ven až za kamerou. Každopádně, tenhle ten raid se pomalu blíží ke konci. A co si myslíš? Vyplatil se anebo ne? No, čekal jsem od toho víc, ale plamenomet jsem opravdu nečekal, jako. Stálo to hodně nábojů do tanku, ale za ten plamenomet, za mě se to teda vyplatilo. Takže za mě jo. Za mě super. A myslím, že by bylo docela zajímavé, kdybychom třeba v nějakém dalším dílu tady z Anturnedu vyrazili s plamenometem na lov hráčů. Jo, myslím si, že je to skvělý nápad. Co se stane, když plamenometem trefíme hráče? To zjistíme třeba zase někdy příště, protože z dnešního videa ze hry Anturned to bude pomalu všechno. No a já doufám, že se vám tohleto video líbilo a hlavně, že jste se u něj bavili, tak jako jsme se u něj bavili my. Protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste nás chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky nás můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište nám nějaký superový komentáře, napište nám, co si myslíte o tomhletom raidu. A taky jestli jste čekali, že tady ještě něco zajímavého najdeme, a nebo ne, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. A pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budeme těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau! Čau.